Thank you.
Kusz. Tak. Zrychlí. Stán, dejte gól! Já běžte mu před tu branku. Thank you.
Thank you.
Pojďte si pro to!
ještě. Vysleď se! Thank you.
Klee. Brankou, nikdo! Ich habe hier so lange gefickt, ja? Ich hab's so lange gefickt.
Ball.
du macke oj oj. Tam, to gol, ty to byl gol. Push!
Pojďme si pro termíč, neodevzdávejme ho. Můžeš jít?
Thank you.
Ne, ne, to je poučné. Žádný mazání. Thank you.